Dobrý den, jmenuji se Martin Zuzaňák a jsem produktový školitel obchodních týmů společnosti Kopos Kolín. Akciová společnost Kopos Kolín sídlí na Havlíčkově ulici v městě Kolíně. Sídlí zde od roku 1926. Firma má dlouhou historii. Od roku 1926 se zabývá výrobou různých elektroinstalačních prvků. Nyní vyrábíme úložné systémy jak z plastu, tak z kovu. Naše produkce obsahuje celkem 5000 výrobků a vyrábíme i další drobné komponenty, z kterých se ty výrobky skládají, a těch je zhruba 9000. Akciová společnost Kopos Kolín má českého majitele, takže jsme ryze česká společnost. Nejenom s českou účastí prodáváme jak v České republice, tak i v zahraničí prostřednictvím zahraničního obchodu a našich dceřiných společností. Výroba úložných systémů obsahuje jak krabičky, elektroinstalační trubky, tak i lišty, parapetní kanály a kovové nosné systémy. To vše bychom dneska navštívili. Byl bych rád, kdyby dnešní video bylo takovou virtuální exkurzí, jak po administrativní budově, kam se za chvíli podíváme. Tam uvidíme marketingové oddělení, obchodní oddělení. Nejdřív projdeme samozřejmě vrátnicí, takže recepce, kudy projde každý zaměstnanec anebo návštěva, která nás navštíví. A podíváme se do jednotlivých částí výroby, ale mohli bychom se podívat i do konstrukce, do nástrojárny a navštívíme i naše zkušební oddělení, kde teda provádíme zkoušky našich výrobků. Pojďme se na to podívat. Tak, vstoupili jsme do administrativní budovy. V přízemí se nachází recepce, odtud jsou obsluhované 2 brány. Jedna je tato pro pěší a pro osobní automobily a v zadní části areálu máme vrátnici pro nákladní a kamionovou dopravu. Zde se nachází i kodex společnosti Kopos, kde ta zmiňujeme, že nejdůležitějším člověkem pro nás je zákazník, takže všichni, kdo pracují v této firmě, usilují společně o to, aby zákazník byl spokojen, aby od nás kupoval kvalitní výrobky a dále se nám vracel jako zákazník. Nyní se nacházíme v další části administrativní budovy. Za námi je oddělení zahraničního obchodu. Jsou to obchodníci, kteří se starají o takzvané nezávislé trhy, takže vyjíždějí do zahraničí za našimi zákazníky, a je tam i správa dceřiných společností, kterých máme celkem 11 v různých zemích světa. Zde sídlí tuzemský obchod, obchodníci, kteří mají na starosti kontakt s velkoobchody elektro, a jsou zde i projektoví manažeři, kteří se starají přímo o konkrétní zakázky, konkrétní stavby a jsou v kontaktu s realizačními firmami. Dále navštívíme marketing. V marketingu sídlí produktoví manažeři, mají rozdělené portfolio podle oblastí, krabice, trubky, lišty a tak dále. A velmi úzce spolupracují i s konstrukcí, takže jdeme se nyní do konstrukce podívat. Tak nyní se nacházíme v konstrukci a mám zde vedoucího konstrukce a nástrojárny. Ahoj Pavle, já bych měl na tebe dotaz. Ahoj. Co všechno konstrukce u nás dělá? Tak takovým tím hlavním úkolem tady konstrukce je vývoj nových výrobků, zdokonalování vlastně už současné produkce a kromě toho vývoje těch nových výrobků samozřejmě tvorba nástrojů, který potřebujeme pro tu vlastní výrobu. Mm-hmm. To je ten hlavní úkol tady. Takže vy v podstatě uděláte projekt nebo nakreslíte všechno detailně, takže jak ten výrobek, ale děláte i přípravky na výrobu? Děláme i přípravky, vlastně nástroje, všechno, formy, kompletně všechno, co je potřeba pro výrobu toho daného produktu. Jo, takže tady je vlastně úplný zrod toho výrobku, anebo i potom těch nástrojů jednotlivých. Ano. Všechno. Jak dlouho si můžeme představit, že třeba ta samotná výroba toho konkrétního výrobku trvá?
To se samozřejmě liší podle složitosti toho daného projektu, pokud se jedná o jeden výrobek nebo celou řadu výrobků. Nicméně taková průměrná doba výroby nebo realizace toho projektu od toho prvopočátečního nápadu je okolo 1 roku, protože si musíme představit, že vlastně ta výroba nezahrnuje jenom výrobu nástroje, ale vlastně je tam nějaký návrh toho výrobku, který se musí zpřipomínkovat, pak vlastně se tiskne většinou nějaký 3D model, je tam velká diskuze s marketingem a v momentě, kdy teda ten výrobek si řekneme, že to odpovídá požadavkům těch našich zákazníků, tak my začneme tvořit výkresy pro nástroj. Ten předáme do nástrojárny, vyrobíme nástroj, odladíme a ty výrobky z toho nástroje potom musí jít na zkušebnu, kde se vlastně přezkouší, jestli odpovídají daným normám. Takže využíváme naši zkušebnu? My samozřejmě využíváme i naši zkušebnu, ale pro úplně nové výrobky ne všechny zkoušky jsme schopni udělat tady, takže potom se vlastně ty zkoušky dělají i venku. Nicméně největší část té výroby samozřejmě, nebo nejdelší část té výroby je vlastně to vlastní vyrobení toho nástroje, odladění toho nástroje na formy a všechny tyhle ty věci právě děláme u nás tady v nástrojárně, kde vlastně všechny ty nástroje a formy a přípravky a všechny věci pro výrobu máme pod vlastní střechou, takže se tam můžeme jít podívat. Výborně, to budu rád. Tady přicházíme do prostoru nástrojárny, kde, jak už jsem říkal, vlastně vznikají všechny ty nástroje potřebné pro naši vlastní výrobu. Nicméně tím úkolem nástrojárny není jenom vyrábět nástroje pro naši výrobu, ale samozřejmě i jejich údržba a zajišťování provozu schopnosti celou dobu. Takže ta nástrojárna má daleko širší záběr než jenom tu výrobu těchto nových, ale musíme je čistit, přestavovat, udržovat, vyrábět duplicitní nástroje, protože samozřejmě ta životnost těch nástrojů není neomezená. Takže v tomhletom směru jsme v podstatě soběstační a jsme schopni všechny ty nástroje si zařídit tady. A ta hlavní výhoda, že využíváme nebo že máme vlastní nástrojárnu, kdybychom ji měli externí, tak kdybyste to mohl nějak shrnout? Tak kromě toho, že vlastně jsme schopni si všechno udělat tady, je to hlavně o rychlosti, protože když si necháme externě vyrobit nástroj, tak v pořádku tam se to ještě časově třeba skloubit dá, ale samozřejmě jakékoliv poruchy ve výrobě řešit externě potom narušují tu časovou kontinuitu a pak by se mohlo stávat, že ten zákazník nedostane ten výrobek v tom nějakém čase, který jsme mu byli schopni slíbit. Takže ta hlavní výhoda je v podstatě o rychlosti a flexibilitě. Jsme o těch nástrojích víme úplně všechno a jsme schopni pružně reagovat na potřeby těch zákazníků. Vždycky je horší být na někom závislý a čekat, přesně, až bude mít čas, anebo dohadovat se i o ceně, než si to udělat sám ve své firmě. Přesně tak. A ještě mi napadla taková myšlenka know-how, že v podstatě pokud to máme všechno u nás, tak máme absolutní přehled. Přesně. Kdybychom to dělali externě, tak je to věc, kterou nedokážeme asi nikdy uhlídat. A cokoliv se stane na nástroji, tak jsme schopni okamžitě opravit, protože máme od toho výkresy, máme dokumentaci, máme všechno. Jasně. A prakticky ty nástroje a výrobu těch samotných výrobků bychom mohli vidět ve výrobě, takže my se tam teďka s dovolením půjdeme podívat. Já ti děkuju za zodpovězení mých dotazů, přeji ti úspěšný den a zase se někdy uvidíme. Díky. Díky. Ahoj. Ahoj. Tak před chvílí jsme navštívili nástrojárnu, kde nám bylo vysvětleno, jak se ty samotné nástroje pro jednotlivou výrobu vyrábí a chystají. A nyní jsme v první výrobní hale pro elektroinstalační lišty a parapetní kanály, kde bych využil přítomnost mistra a zeptal se, jak ten celý proces výroby elektroinstalačních lišt probíhá. Výroba probíhá na nových moderních technologiích od renomovaných značek. Ano. Probíhá tak, že to vyrábíme z 70% vlastního granulátu. Proces je takový, že se ten materiál v tom extrudéru zplastifikuje, projde nástrojem, potom kalibraci a na konci vidíte je finální výrobek, na který používáme děličky bezpustový.
Takže ta lišta v podstatě vypadne už nadělená na patřičnou délku, je naděrovaná, je potažená folii, vlastně všechno, co je potřeba, a je teda nutná obsluha, která odebírá hotový výrobek a provádí to balení. To samotné najíždění a obsluhu provádí plastikář, který obsluhuje 2 až 3 stroje, někdy i 4, podle toho, jak jsou dány technologii, a to samotné balení provádí pracovnice balení. A vidím teda plnou halu těchto výrobních strojů, ale těch výrobků máme daleko více, takže předpokládám, že jeden stroj zvládne více výrobků. Ano, hlavně těch menších lišt, kde se vyrábí třeba 3-4 druhy výrobku na jednom stroji. A co se týká možnosti nějakých barevných odstínů, když máme v nabídce pro barvenou lištu, tak to se děje jakým způsobem? Co se týče PVC lišt, tak si vyrábíme vlastní granulát, který už je přímo odbarvený s tím sírny, takže my nemusíme nic přibarvovat. Nyní máme novinku v sortimentu, je to bezhalogenový parapetní kanál 110x65D. Tam se to teda liší asi tím vstupním materiálem. Ano, tam se používá bezhalový materiál, který je nakupovaný, který si sami nevyrábíme. A co se týká ty obsluhy, tak děláme na 2, na 3 směny? Děláme na 2 směny, 3 směny a nepodržitý provoz. Máme to rozdělené podle toho, jaký jsou požadavky prodeje. Jo, to je nejdražší pro nás je pravděpodobně asi zastavení toho stroje a rozjetí té výroby znova. Přesně tak. A tím pádem je přestavba, čištění a údržba. To je to, co nás vlastně stojí, dá se říct, nejvíc. To je časová investice. Ideální je tu zakázku najet a udělat to v jednom kuse. Udělat co nejvíce v jednom kuse. Fajn. Tak já vám děkuji za váš čas, popřeju vám příjemný den a mějte se hezky, ať se vám daří. Děkuji vám taky. Zatím. Naschledanou. My se půjdeme podívat na další pracoviště. Tak. A tady máme naši zkušebnu, ale dneska na nás nemají čas, takže se půjdeme podívat rovnou na výrobu trubek a budeme se jí věnovat v nějakém dalším videu. My jsme před chvílí navštívili halu, kde se vyrábějí lišty, a nyní se nacházíme v hale, která je přímo určená pro výrobu elektroinstalačních trubek. Já bych využil příležitost a zeptal se mistra výroby, jaký je zásadní rozdíl mezi výrobou lišt a výrobou elektroinstalačních trubek. Tak elektroinstalační trubky vyrábíme dvouplášťový, tak základní rozdíl je to, že máme 2 extrudéry, kterým prochází materiál a ten se slučuje ve vytlacovací hlavě a jde vlastně 2 stěny na jednou a jdou skrz korugátor, kde vlastně vzduchem se vytvarují, jdou do chladící vany, následně na naviják, kde se dle přání zákazníka stříhají na určitý počet metrů, buď 25, 50, jak si zákazník přeje. Všechny typy trubek a těch kopoflexů se vyrábí na těch strojích? Všechny typy kopoflexů se vyrábí na těchto strojích. Máme vlastně kopoflexy vyráběné od nejmenších, to jsou průměr 40, po největší, což je 160 průměr. A co se týká barevnosti, vidím, že děláme i různé typy barev. To se dá nějak dobarvit? Určitě, vlastně my ten materiál barvíme zase dle přání zákazníka, od červené po modrou až žlutou, podle toho, jak si zákazník přeje. Takže dá se víc vstříc zákazníkovi to, co si přeje, dokážeme to nějakým způsobem dobarvit. Vidím, že se to i osazuje přímo těma spojkama, takže až když je ukončená ten poslední cyklus, tak se tam dá spojka. Když je dokončen cyklus, tak dochází k profouknutí vodícího provázku. Ten provázek slouží k instalaci struny, na který se následně naváže ten kabel a protáhne se s tím celá ta trubka. A pak jsem se chtěl zeptat ještě na to balení. Vidím, že samozřejmě buď to se to dá takhle asi dodat zákazníkovi, anebo existuje takzvané paletové množství. Takže to děláme přímo tady. Přesně, nachystáme to. Nachystáme na dílně. Týká se to hlavně těch malých dimenzí 40, 50, 63. Co se dá poskládat na paletu. Co se dá poskládat na paletu a ty větší dimenze, my tomu říkáme na volno, který se pokládají na prostor skladovací a následně odchází k zákazníku. Tak já vám děkuji za váš čas, děkuji za zodpovězení mých dotazů a budu se těšit na nějaký další video. Mějte se hezky. Není zač, nashledanou.
Nyní se nacházíme ve výrobní hale, která je určená na rozdíl od lišt a trubek ke kusové výrobě. Takže zde se vyrábějí krabice a další věci. Já bych se zeptal mistra, jaké všechny výrobky na lisostřiku dokážeme vyrobit? Takže v naší hale střikovací nejenom krabičky elektroinstalační, ale veškerý elektroinstalační materiál vyrábíme na lisech renomovaných značek. Mám tomu rozumět, že to kromě krabic, nebo všech typů krabic, tak i doplňky k těm krabicím, myslím tím víčka, nástavní kroužky. Veškeré doplňky, kryty, všechno. Spojky a tak dále k rozvodům krabicovým, lištovým. Týká se to i doplňků, jak jsme říkali, kolínka, spojky, přichytky, vlastně všechno, co je potřeba, kusová výroba, tak se dělá na lisostřiku. Veškeré příslušenství. Já bych využil váš čas a zeptal se, máme tady speciální krabici, je to novinka, 5násobná krabice, která má jak teda pevnou část, tak i membránové průchodky. Jak tato výroba vůbec probíhá? Je to nová technologie. Je to dvoukomponentní stříkování, to znamená, v první fázi se nastříkne jeden typ materiálu a v druhé fázi se musí dostříknout ten druhý, kdy ta forma se otočí a dojde ke spojení těch dvou materiálů. Takže záleží na tom, na té formě a ta je uspůsobená k tomu, aby jsme tam ve dvou fázích, jak teda nejdřív tu samotnou krabici, tak potom i ty membránové vstupy dokázali teda vyrobit, dá se říct, ve dvou fázích, ale pořád probíhá jeden proces. Přesně tak. A mě by potom zajímalo, když vidím to množství těch šroubků, přístrojové šroubky, montážní šroubky, patky i označení vlastně čarovým kódem, jak tohle všechno dokážeme v té krabici zajistit. Máme to speciální automaty, můžeme se tam podívat. Fajn, tak jdeme se na něj podívat. Nyní se nacházíme v zadní části výrobní haly, kde se vyrábí elektroinstalační krabice a příslušenství. A zde máme speciální stroj, který nám umožní osazení krabic, šroubky a patkami. Mě by zajímalo, jak ten proces probíhá. Ten proces je téměř automatický. Obsluha pouze zakládá poutovary výrobky do zásobníku a hotové výrobky ukládá do kartonů. Jinak ten postup je automatický, automat zakládá šroubky, utahuje šroubky předepsaným momentem a v poslední fázi nastříkává typový kód. Takže ten stroj má jednotlivé části, jakoby stanoviště a postupně dochází k tomu osazování a vlastně vybaví tu krabici kompletně k použití, takže potom už se akorát obsluha ji vezme, udělá výstupní kontrolu, jestli tam všechno je v pořádku, ukládá do krabice a může to být nachystáno na expedici. Ten stroj umí, předpokládáme, samostatné i vícenásobné krabice a samozřejmě ještě musí být nějaká obsluha, která nám doplňuje zásobníky, šroubky, patky a krabičky samotné, takže ta obsluha je zde potřebná, ale samozřejmě šetříme výrazně lidskou práci, protože tohle všechno by museli dělat přímo pracovníci. Ano, je to tak. Dřív docházelo k tomu, že se šroubovalo ručně a tohle stroj nám to všechno. Já vám děkuji za váš čas, za vysvětlení a zodpovězení mých dotazů. Mějte se hezky, přeju úspěšný den a my se jdeme podívat na další pracoviště. Prošli jsme si výrobu plastových výrobků a nyní se nacházíme v hale pro kabelové nosné systémy. Já bych využil přítomnost mistra a zeptal se, co se za těch přibližně 15 let, kdy teda se zabýváme výrobou z kovu zde v Kolíně, co se za tu dobu změnilo? Tak nejvíce změnila výroba toho příslušenství ke žlabům, protože předtím se to dělalo na Moravě a teď už se to dělá všechno tady pod jednou střechou. Takže v této hale vyrábíme jak samotné žlaby, lávky, tak i to příslušenství. Ano, přesně tak. Všechno je v jedné hale. Všechno je v jedné hale. Jestli nám můžete přiblížit ten proces, jak vlastně od nákupu nebo přivezení toho polotovaru, toho samotného plechu, jak to probíhá ta výroba? Ta výroba probíhá vlastně na ty žlaby, tak vidíme, máme nějaký vstupní materiál, což je ve svitkách, a na to příslušenství máme tabuloviny. Ty vlastně zpracováváme na strojích, na ohraňovacích lisech, vysekávačkách a nebo tvarovacích linkách, podle toho, co přesně vyrábíme. A pokud si to máme nějak představit, že to se vyrábí například nějaký kabelový žlab,
Jak vypadá finální podoba? Je tam teda nějaká nutná manipulace, jako náročná třeba pro tu obsluhu? Na těch žlabech ty jsou náročný, protože jsou náročně váhově, děláme 2metrový, 3metrový žlaby a jsou poměrně těžký od malých šlabů po velký šíře. Ty jsou těžký a právě proto teď jsme udělali inovaci, hlavně tenhle rok máme balení robotický a budeme teď balit robotem tyhle ty všechny druhy žlabů. I dokonce to odebírání toho materiálu, těch hotových výrobků bude to roboticky, to bude automaticky. No, tak tím se usnadní hodně asi práce. A pak bych se zeptal ještě na jednu věc. Nejběžnější je povrchová úprava s enzymerem. To je tenká vrstva zinkování. A pokud se vyrábí něco a je potřeba pro zákazníky udělat žárovým zinkováním, tak jak to děláme? Vyrábíme to se surového materiálu z černého plechu. Máme tloušťku od 0,7 až do 2 a posíláme to potom do kooperací po celé České republice, aby to měl zákazník co nejdřív u sebe. Takže my to vyrobíme z běžného normálního plechu a pak přímo tu zakázku nebo tu dávku, kterou potřebujeme, odvezeme do nějaký smluvní zinkovny a tam se to nazinkuje. A vezeme to asi pravděpodobně přímo k zákazníkovi. Ne, ještě to jde k nám na nějakou úpravu, přebalení, na zjištění kvality toho zinkování a to je potřeba. Obroušení a potom to jde až k finálnímu zákazníkovi. Perfektní, fajn. Tak díky moc za zodpovězení mých dotazů. Popřeju příjemný den a budu se těšit na nějaké další setkání. Díky, zatím, naschle. Po návštěvě výrobních prostor jsme nyní v oddělení prodejní logistiky. Já bych využil příležitosti a zeptal se vedoucí prodejní logistiky, jak se v tomhle množství výrobků dokážeme orientovat, jaký v tom máme systém. Tak skladový systém je plně automatizovaný. Některé výrobky mají svou pevnou pozici, některé mají i pevnou, i zásobní pozici. A zásobní pozice, ty můžou být uloženy kdekoliv ve skladu a pevná pozice, ty jsou vlastně místo, kde je velmi snadno a rychle přístupné. A dříve skladníci ještě před automatizovaným systémem, tak si museli vyloženě pamatovat, kde jaký artikl je uskladněn. Takže to bylo výrazně náročnější na čas než nyní. Co se týká drobnějších výrobků, drobnější výrobky máme uloženy v automatizovaných regálech, kde systém po zadání zakázky sám položky nalezne a přiveze přímo před skladníka, který jej velice jednoduše odebere a předá do zakázky. Zde je velká úspora času. Takže to výrazně pomohlo a urychlilo tu samotnou nakládku. Přípravu zakázek, ano. Kdybych jsme teda nyní se ocitli už přímo na nákladové rampě, kde teda to souvisí přímo s nakládáním kamionů, máme to zastřešeno, což je velká výhoda. Kolik takových kamionů k zákazníkům dokážeme denně vybavit? Je to v průměru někde kolem 25 aut za den a pokud by se to někomu zdálo, že je to málo, je to tím, že sortiment výrobků Koposu je tak velice rozmanitý co do velikosti, objemu i váhy a samotná příprava, vyskladnění a příprava k expedici i nakládka není otázkou minut, ale spíše hodin. Takže to velmi rozdílné, pokud nakládáme 1, 2, 3, 10 typů výrobků, využíváme plně kamion i většími výrobky, takže ta nakládka je rychlá. Naopak, když se bavíme o stovkách nebo i tisíci typů výrobků, tak samozřejmě ta nakládka je výrazně delší. Pak se to může protáhnout právě až na více než hodinu. Já vám děkuji za váš čas. Jsem rád, že jste si na nás našla čas a zodpověděla mi otázky. A popřeji vám příjemný den a děkuji moc. Děkuji, také není zač, nashledanou. A nyní se nacházíme na konci naší virtuální exkurze. Pokud nás chcete osobně navštívit, sledujte naše stránky, kde se včas dozvíte o plánovaných exkurzích u nás v Koposu. Mějte se hezky, nashledanou.